Tento balíček je od nakladatelství Epocha, které mě před časem kontaktovalo s nabídkou spolupráce. První, co teda na mě vybavilo, je Trojúhelník záhad a legend o záhadě Bermudského trojúhelníku. Další knihou je Bratrstvo tajných hrobů. To je kniha plná kriminálních případů, které šokovaly republiku. Mezi případy, které tu můžete najít, najdete například Muž se sekerovým syndromem. Další knihou je celkem bychle Lovec přízraků. Což jsou zase vraždy, které šokovaly republiku. Tohle byly kriminální případy, které šokovaly republiku. Mezi případy, které tady můžete najít, jsou takový, které jsou označeny jako Dělej, že jsi mrtvá. Ok, to je docela děsivý teda. Další knihou, která tady na mě vypadla, tak jsou Ženy za mřížemi. Což je kniha, která mě zaujala tím, že jsou to vlastně zpovědi vězeňkyň. Každá ta zpověď je opatřená fotografií očí té vězeňkyně. Takže se dostáváme k poslední, která je Praha plná strašidel. Je to, jako po tom všem to asi zní trochu komicky. Chtěl jsem jednoduše trochu něco odlehčenýho, tak se těšte na videa. Budou brzy.